Když ještě zavoláš, řekni, kdo toto je, co to je za mančaft? Který? Tady toto, co máš? Ti to malý? No, kdo to je? Tak to je lhotská přípravka, která je úplně super. Jaký je to ročník? Ročník je to od 2010 po 2005. Takže... A jak jste to dali dohromady? Jak to začalo? Začalo to že tak, tady že... nic nebylo, ne? Přece jednou. No, začalo to tak, že jsme si řekli, že budeme hrát fotbal s klukama. A byl zájem, mají byl děcka? Byl zájem. Dneska je nás 14 a ještě nás tady 4 chybí. Je nás 18. A je nějaké děvčice, ne? Jsou. Ano. Výborně. Máme dobře. Tady 4 už. Uh-huh. Řekněte jenom, jak se jmenujete, kluci. Patrik, Ondra. Patrik, Ondra. A řekněte, a vítaj příjmení. Tak, Patriku. Matoš Budulík. Ještě jednou. Budulík. Výborně. Matoštík. A křestním? Co? Křestním, jak se jmenuješ? Jméno? Ondřej. Ondřej, výborně. Toto? Anna Dominiková. Aneta Dominiková, a ty jsi? Rozálie Nemečkéva. Rozálie, krásně. A toto kdo je? Viktor Hájek. Viktor? Hájek. Hájek, výborně. Tomáš Havlík. Tomáš, a čí? Havlík. Havlík, a ještě další, pojďte sem, a ty jsi čí, čověče? Adam Hájek. Ještě křesním. Adam Hájek. Adame, ještě mě pojď představit někoho. Kdo jsou další tady? Kluci, kdo jste mě ještě neříkali, jak se jmenujete? Čí jsi? Jakub. Jakub. Hejtmanek David. David Hejtmanek, výborně. Vy jste šli ze psama, že? Včera jsem viděl, Davide. Výborně, a ještě další, toto kdo je tady tento kluk? Nejonda. Čí si řekni mě, pojď mě pojď. Nemečka, výborně, tak už běžte se fotit honem. Adame, ty jsi malý nebo co? Já jsem říkal, že pojďte sem ve věci, kdo jde první rád, pak budou rád malý. Tome, ty máš být s nima. No? Prvňáci, druháci, tam. Za to já nemůžu. Takže, obrana. David v obraně. Rychle je to víc radosti nebo víc starostí? No, zatím je to samá radost, protože ještě nehrajeme žádnou soutěž a přípravné zápasy se nám daří vyhrávat. Je to bez nervů, v klidu, ale nervy jsou spíš na tréninku. Při zápasy ani ne, ale na tréninku kočírovat, protože jsou tam všichni. Když jedeme na zápas, tak je mám rozdělené jak kdyby na dvě poloviny, jak jsem to rozdělil teď vlastně na ročníky, vlastně třetí, čtvrtá, pátá a první, druhá třída. Jo? Takže my jsou rozdělení na malé a ty větší, jak kdyby na starší, mladší přípravku. Takže když hrajeme ten zápas, tak jim máme jenom 10 a je to prostě také lepší, ale jak se sejdou všichni, tak už je to prostě takové složitější. No. Ty hraješ také? Jo, tak je to úžasné, když to člověk vidí, ne, tak je to nádhera. A co rodiče to podporují, aby děcka sportovali? Já myslím, že jo, dneska se jich sešlo zase 8 těch rodičů, kteří... Ano, ale my musíme říct, to řekni, na druhé straně hřiště, kdo je na druhé straně? Na druhé straně musíme ukázat. Jsou rodiče tady těchto dětí a dneska si zahrajeme taky exhibiční zápas. Vlastně děti proti svým rodičím. Ano. Což je úžasné, protože když ty děcka vidí prostě, své rodiče. Aby jsme rodiče taky zapojili do toho fotbalu, aby věděli, že ty děti hrají fotbal a začali se tomu stavit, že prostě musí nám sem tam někdy pomoct dojít na chystá hřiště, udělat nějakou prostě takovou, ano. Nebo vzít auta, když jedem na zápas ven, aby o tom věděli, že ty děti taky jsou na hřišti. Výborně. Protože, a cíl je soutěže? Cíl soutěže, jako... Jestli chcete... Ano, chceme hrát soutěž, samozřejmě. A když se přihlásíte? No, od podzimu budeme hrát. Výborně, dobře. Po prázdninách bychom měli hrát soutěž. Normálně. Dobře, tak držím palce. Jo, díky. Tak jo, díky. Gratuluju. Super. Tak jo, no. Jsme dobře. Skočíme rybičku? Jo. Jaro! Počíme ještě rybičku! Rybiče!